Beskydy jsou jako píseň, která se rodí z šumění lesa a z ticha údolí. Není třeba ji slyšet nahlas, stačí ji cítit. V každém kameni, v každém potoku a v každém pohledu na hory je ukryta ozvěna domova, která nás provází, ať jsme kdekoliv. Je to melodie, co nezní hlasitě, ale její ozvěna se nám zaryje hluboko do srdce. Navždy. Ahoj kamarádi. Budu vám říkat kamarádi, protože každý, kdo má rád Beskydy, je kamarád. A kdo je zatím ještě rád nemá, tak se dívá na správné video, protože si je s námi určitě zamiluje. Já vás moc zdravím, moje mi potěšení, že vám můžu představit ty nejkrásnější části Beskyd. Já jsem Anička a budu vás provázet tímto seriálem. Zjistíte, že Beskydy nejsou jenom hory, jsou to i města, skvělá gastronomie a srdeční lidé. Jak už název napovídá, jsme v Čeladné a my se dneska podíváme na všechny její krásy, ale až po ranní kávičce v kavárně Amici. Abych vás už tolik nenapínala, tak vám hned řeknu, kam se dneska vydáme. Nejprve objevíme cyklotrasy pro cyklovýlety. Potom mrkneme na to, kam se vydat s dětmi a jak zabavit i jejich rodiče. Následně nás čeká krok do historie a po historii objevíme pravou čeladenskou srdcařku. Po srdcařce bude potřeba si dobře napapat bříška a vy se pojďte s námi podívat na Čeladnou. Holky, kam jdete? Jdeme se zeptat do informačního centra. Tak si to užijte. Děkujeme. Jsme v turistickém informačním centru v Čeladné a když se přijdete zeptat, co byste měli právě v Čeladné vidět, tak potkáte Danušku. Je to úsměvavá, krásná, milá dáma, která vám ráda poradí. Danuško, dobrý den. Dobrý den. Kam se máme vydat a které je vaše nejoblíbenější místo v Čeladné? Za mne, kdybych mohla doporučit, tak já nejraději chodím na Smrk. Je to druhá nejvyšší hora Moravskoslezských Beskyd. Je tam několik možností, můžete od kapličky Cyrilky, z Podolánek, anebo rychlá cesta kolem Smrčku. Až nahoru. Děkuji. Ahoj Jardo. Ahoj, ahoj. Prosím tě, můžeš mi říct, jak ty jsi ocitl v Čeladné? Někdo, kdo má zlatou medaili, stříbrnou medaili z olympijských her? Tak ta historie je delší, ale víceméně přitáhly mě hory. Původem jsem z Ústí nad Orlicí, takže nějak jsem se tady zabydlel, našel jsem tu kamarády a víceméně kompletní Beskydy mě učarovaly, takže přece jenom jsem to trošku vyměnil za Orlické hory, ale jsem spokojený. Ale hory jsou to pořád. Přesně tak. Ty tady v Olympiku nebo v rámci Olympiku pořádáš výšťky s olympionikem pro veřejnost, jak jsem se dočetla a doslechla. Prosím tě, může fakt přijít jako každý si s tebou takhle zajezdit na kole? Samozřejmě jo, těch úrovní je několik. Primárně samozřejmě děláme výšky, ať už pro firmy, team buildingy a tak dále, ale samozřejmě i z Beskydy Portál jsme pořádali 2 výšky, které jsou takový víc veřejný a tam se opravdu může přihlásit kdokoliv, takže každý rok máme několik termínů a potom samozřejmě i výšky před závodem Bike Čeladná, která je taky pro veřejnost. A myslím si, že každý si tam vždycky během toho roku najde nějakou tu akci nebo společnou výšku, která je pro něj. Tak to je úplná pecka. Prosím tě, jaké je tvoje nejoblíbenější místo na Čeladné? Jedno místo by bylo asi těžký říct, takže jsou to tady ty kopce v okolí, kde jezdím, takže ať už to je Ondřejník, Skalka nebo Pustevny,
samozřejmě okolo Smrku a tak dále, takže jsou to takové těžší trasy, ale těch míst tady je spousta. Takže na silnici tě člověk asi nepotká. Na silnici taky, ale víceméně málo, skrze samozřejmě provoz a tak dále, takže já se snažím primárně se schovat někde do lesa nebo na takový ty lesní asfaltky. Rozumím. Tak půjdeme se teda projet. Jasné, jdeme na to. Super. Počkej na mě. A opravdu může jít každý? Samozřejmě může jít každý, každému tempu se přizpůsobíme. Každopádně, když jede nějaká třeba skupina, co se znají, tak je dobrý, když je aspoň trošku vyrovnaná. A nebo třeba, když jdou sportovci a nesportovci, tak si vezmou třeba elektrokola, aby se někde dlouze na nikoho nečekalo, ale víceméně vždycky se vrátíme společně. Super, tak my jsme vyrovnaná skupina a můžeme jet. Přesně tak. Slíbila jsem vám, že se půjdeme podívat na atrakce pro děti. Tak se jdeme mrknout na Frkův park, na bobovou dráhu a do lanového centra. Objevování a poznávání není nikdy dost a s tím se úzce pojí i škola. Nacházíme se v památníku Josefa Kaluse v Čeladné a ta nejpovolanější osoba nám o něm něco povykládá. Tou nejpovolanější je pan starosta Pavol Lukša. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, těší mě. Prosím vás, kde jsme, co to je tady tohle za místnost? Tak nacházíme se v historické třídě. Říkám historické tak trochu proti sobě, protože já jsem taky do takové třídy chodil, takže nepočítám se ještě nějaké té prehistorii, ale takhle to tady fungovalo. Byla to naše škola, do které nebo ke které se vážou vzpomínky a srdce mnoho dětí z čeladenských, které tady vyšly. A my jsme chtěli něco udělat na připomínku toho, že tady ta škola byla. Byla tady pro oblast Horní Čeladné, ale dneska, když jsme v roce 2018 šáhli do té rekonstrukce, že do ní opravdu půjdeme, taky to stálo nemalé peníze s vybavením zhruba více než 14 milionů korun, ale řekli jsme, že by to mělo snou být to, co tady bylo, to znamená škola, ale na druhou stranu taky by to mělo připomínat našim generacím i těm, co přijdou po nás, že Čeladna nebylo jenom o školství a o nějaké zemědělské výrobě, ale odehrávaly se tady i velké boje za druhé světové války. A teď už jsme přímo v pokoji Josefa Kaluse. Ano, je to jeho pracovna, tak je tu celá řada jeho věcí, ať už se podíváte, na tom věšáku je jeho kabát. Je zajímavé, že když jsme to dávali dohromady na počítce, je rok výroby někdy v roce 29, ale kabát drží pořád svoji barvu. A druhá věc je, všechno to nádobí v té komodě je taky po něm. To jsme dostali od jeho pravnučky, paní doktorky Chudobové, která dneska dělá v rehabilitačním centru. A taková malá zajímavost je, když jsme poprvé se dali do té rekonstrukce, tak kluci odškrábali omítku, kterých tady bylo spoustu za tu dobu a došli až na původní malbu. A nechali to v ústavu zjistit, jaká barva a jaký odstín to byl, a pak jsme celou tu barvu, ten odstín někde sehnali, nechala se namíchat a je tady původní odstín barvy, která tady byla už za doby pana
Kaluse. Wow, tak to je úplně skvělé. Takže takhle to máme, tam nad tím vidíte fotku nebo portrét našeho beskydského slavíka a řídícího. Jinak není bez zajímavosti, že ho navštěvovali takové veličiny našeho spisovatelského umění jako Karel Václav Rais, ale on psal i nějaké věci pro Leoše Janáčka. Když budete chtít přijet do Čeladné a navštívit právě památník Josefa Kaluse, stačí zavolat paní ředitelce, ale většinu času je otevřeno, takže ji tu bezpečně najdete, ona vás ráda provede. Prohlídku muzea Josefa Kaluse, respektive památníku, můžete ukončit klidně takto. Přímo na zastávku a rovnou dál do Čeladné. Máme za sebou školu, máme za sebou spoustu poznání, už jsme kde co viděli a já si tak říkám, že teď je čas na dobré kafe. Pojďte se mnou do chaty Dukla, kde si jedno určitě dáme. Stojím před chatou Dukla, kterou má celou na starosti právě ta čeladenská srdcařka, o které jsem vám povídala v úvodu. Je to paní Barbora Pustelníková a s ní si budeme povídat o tom, jak chata vznikla a proč je vlastně tou čeladenskou srdcařkou. Barčo, my sedíme v hlavním sále, v takovém tom, kde se všechno odehrává. Kdy byla ta chata postavena? Já jsem trošku lustrovala na webu, ale tam jsem tu historii úplně nenašla. A vím, že je už dost stará. Ona je už dost stará tady v této podobě, kromě tady téhle přístavby, té novodobé, tak byla kolaudace v roce 89, což už je docela dávno. 36 let. Ano. Byla Wow. to stará podniková chata, takže pro ty účely v té dané době, pro účely v podstatě té rekreace, tak to bylo naprosto ideální. Mělo to kapacitu 40 osob, to znamená, že se vešli do autobusu, takže to bylo ideální jako pro podnikové účely. Jak ses dostala do Čeladné? Dostala jsem se do Čeladné. Vlastně já jsem srdcem Čeladňan pořád, protože mé maminka i babička jsou z Čeladné a hlavně bydlí tady. Mamka má tady rodný dům tady pod Duklou, takže my tady vlastně jsme celý život jsem měla tu Duklu tak nějak při sobě. První, co bylo, když jste koupili, tak jste museli udělat nějakou asi brutální rekonstrukci. To vzhledem k tomu, že jsme byli mladí, my pořád jsme mladí, ale v té době před 13 lety jsme ještě byli mladí, takže to, co nám jako finanční možnosti dovolili, tak udělat to opravdu tak, aby to bylo provozu schopné. I tak samozřejmě bez rodiny bychom to určitě nezvládli a bez nějakého zauvěrování, ale udělali jsme to tak, jako polepilo se to. Je tady možnost ubytovat 40 lidí. Ano. Dělají se tady svatby, oslavy, firemní akce. Je tady i sauna, je tady bazén. Máte tady vlastní kuchyni a tím pádem jste schopni všechno obsloužit, co se cateringu týče. Ano. Zapomněla jsem na něco? Myslím si, že asi no. To je takové to hlavní gro, které tady děláme. Pobyty, rodiny s dětmi, svatby, oslavy, team buildingy, školení. Kdo přichází s těma nápadama? Co tady ještě udělat? Jak to zvelebit, kam to posunout? To my tak asi společně teda, protože když koupíš starý dům, tak tam už jako při koupi toho starého domu, tak tam je hlavně předpoklad toho i do budoucna, že to pořád musíš opravovat. V té době něco opravíš a za pár let to, co si opravila, musíš opravit znova. A tady u těch komerčních objektů je to trošku jiné, protože my to pořád ještě přizpůsobujeme potřebám našich hostů. Kdybychom něco dělali třeba doma, tak si s tím asi vystačíš, nicméně tady potřeby hostů jsou jiné, než byly před 12 lety a samozřejmě nároky na ty služby se zvyšují. Takže některé věci, které jsme dělali před 10 lety, tak víme, že musíme udělat jinak. A tím, že bychom neustrnuli jsme asi na vavříny a pořád se chceme někde posouvat. Prosím tě, co plánujete do budoucna? Kam se to bude dál ubírat? Máte nějaké jako plány ještě rekonstrukční nebo nějaké jako designové, koncepční? Máme těch plánů, jako já si myslím, že když člověk nemá plány, tak ani nemůže dosáhnout nějakého toho cíle, takže plány jsou samozřejmě. Máme jí hodně, protože ještě pořád je tady spousta věcí, které musíme udělat nebo předělat. Ten koncept už na začátku, když se tady tohle
počítalo, tak se počítalo s tím, že tam to wellness bude, protože ono cílem je tak, když ten host tady k nám přijede, tak aby ani neměl tendenci někde odjíždět, aby tady měl opravdu úplně všechno. V létě může se tady koupat venku a v zimě, když bude takhle sichravo, což bývalo teďka i v létě, tak aby opravdu nemusel odsud odejít a má všechno v jednom domě. Mám poslední otázku, protože u toho krbu je přece jenom docela teplo. Jaké je tvoje suverénně nejoblíbenější místo na Čeladné? Suverénně nejoblíbenější hospoda na Smrčku. Takže tam jsme hrozně rádi. Tam jezdím od dětství a paní majitelka mi vždycky říká, že už tam jezdím opravdu od raného dětství, protože mi tam moji rodiče vysypali ze sáněk v zimě. To jsem ještě byla v tom fusaku, takže opravdu už tam jezdím dlouho. Viděli jsme příběh jedné chaty, která překonala desetiletí. A její příběh a její vizuál za návštěvu rozhodně stojí. My jí přejeme, ať se jí jenom daří a má pořád spoustu spokojených klientů, aby tady na Čeladné bylo pořád živo. Jestli ještě neznáte POK, tak byste měli jít na Instagram. Tam totiž najdete oheň, lásku, smích, radost a kačku s Tomem, kteří se vlastně pořád tváří, že vás objímají a usmívají se. Když totiž přijdete do POKu, tak budete cítit jenom ty pozitivní emoce. Vemte jakoukoliv pozitivní emoci, kterou máte, vynásobte ji STEM a výsledek prostě bude POK. Kati, prosím tě, jak dlouho tady ten POK stojí? Kde se to vzalo, ta myšlenka? Přesně si to pamatuju, když jsme byli u mě ve Zlíně ve výrobně a pekli jsme vánoční cukroví. Ty jsi totiž cukrařila, nebo takové něco, že? Jo. A nás to s Tomíkem hrozně bavilo, ta společná práce. A tak jsme si říkali, hele, tak pojďme něco vytvořit spolu, to bylo úplně super. No a tady měl být původně rybník pro Tomíka, protože on je rybář, strašně rád jezdí na ryby. Tak nějak asi jsem důležitější než ryby. To je docela dobré zjištění. Vy děláte pokrmy z regionálních surovin. To už jsem se dočetla. Z jakých, od koho, nebo já nevím, jestli jako můžeš prozradit od koho, nebo možná spíš jakoby z kterých surovin nejvíc? Teďka máme v podstatě téměř 100% maso z biofarmiček. Máme rybičky od pana Foldiny z Bašky. Mléčné výrobky převážně nakupujeme u menšíků v Kunčicích. Co děláte nejčastěji? Které jídlo úplně nejvíc lidé jedí, když k vám přijedou? No já si myslím, že úplně takový to naše signature dish je focaccia. Byť to prezentujeme jako předkrm, ale je to věc, se kterou jsme začínali a je to věc, kterou vlastně máme furt. A často lidé k nám jezdí jenom kvůli té focaccia. Já se na to už tak těším. Tak jdem ochutnat Beskydy. Tomíčku, ano. co vzkážeme našim budoucím návštěvníkům? Já myslím si, že tady je to fajn. Je to tady rodinné, je to tady pohodové, je to tady v klidu. To, co my asi tady chceme. Aby jsme nespěchali, abyste byli tady jako u nás doma, což je asi to hlavní, abyste tady cítili jako u nás doma. Tak jak by řekl náš kamarád, tak ať dondou. Objevujte turistické trasy, protože těch je tady mraky. Ať se vydáte po zelené, po žluté, po červené, po modré, vždycky dojdete na nějakou zajímavou vyhlídku. A pro většího rally jsou tady kopce jako Smrk, můžete jít na Podolánky, můžete na Folvark, na Butořanku, kterýkoliv směr si jenom vyberete, kamkoliv zapíchnete prst do mapy.